Hej, zvukaři, já se neslyším. Bolí mi můj naleštěnej zadek. Nemáte aparát. Cože? To jako bez aparátu ho nemůžu hrát? Tak já vás teda aspoň pozvu na velkolepý koncert skupin Brain Freeze Paradox, Amorphia a El Chupa Libro, který se bude konat v pátek 14. března v U-klubu. Přijďte, bude sranda. Zábava? Ano, budeme skládat ručníky a ubíjet čas bezúčelně a naprosto neprakticky. Plechoune, ty jsi mi tady ale chyběl. Vypadáš dnes jako kousaná tuška s gumou na konci. Přinesl jsem vám váš aparát, pane. Aspoň k něčemu jsi užitečný. Tak to, pojďme rozjet. Dobrou zprávu pro vymetače parketu vám přináší Disco Stew After Party za 20 pro ty, co nehodují koncertu. Co jste řekl, ty květáková palice?